Dobrý den, toto video obsahuje kompletní záznam mého vystoupení, mé prezentace na konferenci pořádané X-Trade Brokers v listopadu 2021. Tedy pokud jste toto vystoupení neviděli a zajímá vás takový obsah, v klidu se usaďte a Můžete si celou prezentaci vychutnat. Ta prezentace má v zásadě dvě části. V první rozebírám nějaké principy ohledně investování mimo ty zavedené trhy, dejme tomu USA a Evropu, co je důležité mít na paměti. A poté v druhé části sdílím dva konkrétní příklady. Jeden příklad je akcie, kterou jsem nakoupil do svého portfolia během tohoto roku. Ta druhá je pohled také na analýzu. Kterou jsem zpracovával pro portál. Podle mě nejlepší učení je na příkladech, tedy tato prezentace je hodně o konkrétních příkladech. Pokud vás zajímá víc, co dělám, tak můžete navštívit portál Rozumného investora. Odkaz na portál je v popisu videa níže. A stále nabízím lhůtu tři týdnů pro vrácení peněz. Během těchto tří týdnů se můžete zaregistrovat, přihlásit se, zpřístupní se vám celý obsah. A pokud zjistíte, že to není něco pro vás, tak můžete požádat o zpětnění ze zpět. A tak to prakticky nemáte co ztratit. Tak, teď už následuje zmíněná prezentace. Ještě doplním, že odkaz na Xtrade Broker konferenci, odkazy pro Čechy i Slováky jsou také v popisu videa, že obsah té konference je stále přístupný, tedy. Můžete tam najít více materiálu, pokud vás to bude zajímat. A nyní už slíbená prezentace. Dobrý den, jmenuji se Jindřich Pokora a jsem velmi rád, že tady s vámi můžu dnes probrat perspektivu globálního zahraničního investování. Podíváme se na nacházení investičních příležitostí mimo Spojené státy a Evropu, tak se také jmenuje. Tato prezentace. Podíváme se na některé myšlenky, na některé principy, některé věci, které je podle mě užitečné mít na paměti, pokud se snažíme investovat v zahraničí, a poté si rozebereme dva konkrétní příklady, dvě konkrétní akcie. Obě jsem analyzoval na portálu, což je také služba, kterou nabízím tedy na těchto příkladech. Si přiblížíme tyto principy a povíme si možná, jak to může v reálu poté vypadat. Já jsem vděčný XTB, že tuto příležitost zorganizovali a pustíme se tedy do toho. Na začátku si povíme k tomu pár věcí, pár principů a poté přejdeme do prezentace. Tak, pokud. Se podíváme na investování jako takové, tak možná na začátku je dobré si položit otázku, proč bych měl já jako investor tu perspektivu, že překonám trh. Je vůbec pravděpodobné, že svým investováním překonám trh, protože pokud bych si odpověděl negativně, tak možná nemá smysl tady trávit sobotu, možná celý den, možná celé dny týdny, roky snahou přelstít trh, dosáhnout vyššího výkonu. Stačilo by možná strávit jeden, dva dny výběrem nějakých ETF a do těch jednoduše posílat peníze a poté se po 20, 30 letech podívat, kolik tam je. Proč bych právě tedy jako investor Mohl mít dobrou šanci překonat trh. A já k tomu uvedu některé důvody, proč si myslím, že ta má snaha má smysl. Za prvé, já se snažím vyhledávat přehlížené společnosti. Pokud se podíváme například do médií, do různých zpráv nebo na různá videa na YouTube, tak obvykle slýcháváme o těch a stejných společnostech. Můžeme si vytypovat nějakých 10, 20, možná 30, 50 akcí, které vyplňují možná 90, 95% toho mediálního prostoru. To jsou ty akcie, které jsou nejpopulárnější a samozřejmě, když někdo vytváří takový článek, tak pokud tento článek udělá o Tesle, Amazonu, Googleu, Microsoftu, nějakých velmi známých akcích, které sleduje hodně lidí, tak i tento článek bude mít hodně zhlédnutí. Na druhou stranu, pokud někdo udělá článek o nějaké přehlížené akci, dejme tomu z Indie, Číny, Indonézie, možná i Austrálie, Kanady, tak patrně tento článek nebo video nebude mít tolik zhlédnutí a možná, možná daný jedinec nebo skupina nebudou mít takový benefit z publikování tohoto článku. Tedy má smysl se dívat na ty. Akcie společnosti, které nejsou tak sledované. Také proto, že takový Amazon, Microsoft je sledován desítkami analytiků a stovky tisíc lidí, drobných investorů, se dívají na výsledky, snaží se nastudovat to, kam akcie půjde, jaké budou výsledky a tak dále. Já osobně si nemyslím, že dokážu tu analýzu té velké, dejme tomu americké společnosti, udělat výrazně lépe a konzistentně výrazně lépe než analytici na Wall Street. Na druhou stranu, pokud se podíváme na nějaké přehlížené akcie, ať už můžeme také zůstat ve Spojených státech, nebo v Kanadě, nebo v Brazílii, v Kolumbii, někde jinde v Mexiku, tak tam ten počet očí, které sledují danou společnost, bývá výrazně menší. A často, například, to mohou být jeden analytik nebo dva analytici, a ti možná se teprve učí na takových společnostech. Který ta, tam ta laťka, kterou musím překonat, je výrazně nižší, abych na těchto investicích konzistentně vydělával jednoduše. Často menší společnosti v přehlížených regionech nebo přehlížených sektorech jsou spojeny s větší neefektivitou, a tedy častěji můžeme je nakupovat se slevou. Tedy to je první bod. Investování do přehlížených společností a vyhýbání se těm velkým sledovaným moderním populárním společnostem, do kterých možná většina lidí posílá své peníze. Tím druhým důvodem, proč bych mohl mít dobrou šanci překonat trh, je dlouhodobý horizont. Pokud se podíváme například opět, tak dejme tomu, že jsem v roce 2020 chtěl investovat do nějaké společnosti, která je spojená s cestovním ruchem. Dejme tomu, že jsem chtěl investovat do letiště. Do letiště, dejme tomu, které není příliš zadlužené a dokáže přežít několik let s omezeným provozem, možná trochu lepší investice než Aerolinka letecká společnost. mají obvykle vysoký dluh a ty měsíční náklady pouze na udržení té společnosti v chodu jsou výrazné. Tedy tam záleží na tom, kdy pandemie skončí, kdy bude obnoven letecký provoz a tak dále. Nicméně pokud, dejme tomu, investuji do letiště, které není zadlužené a mám dlouhodobý horizont, tak mi může být skoro jedno, jestli omezení Spojené s pandemí skončí v roce 2021, 2022, 2023, může mi být celkem jedno, kdy bude tento návrat k normálu. Pokud bych měl krátkodobý horizont, například do konce roku nebo měsíc, půl roku, tak mě to vede ke spekulování a možná tak budu intuitivně vyhledávat krátkodobé zprávy, jako počet nakažených. Jaká je aktuální situace, o čem přemýšlí vláda, a to nemusí být úplně nejlepší naložení s mým volným časem. A pokud mám dlouhodobý horizont, tak pokud nakoupím dostatečně levně, tak e, mám jistotu, že s dostatečně vysokou pravděpodobností na takové, na takové investice vydělám. A ten časový horizont, ty časové posuny, ta perspektiva. Různé scénáře nehrají až takovou roli. A s tím souvisí také přijetí volatility. Pro nás je psychologicky náročné tolerovat volatilitu našeho portfolia, protože vidíme, jak se ten náš kapitál pohybuje nahoru, dolů. Většinou nahoru nám to příliš nevadí, nicméně pokud se to pohybuje směrem dolů, přirozeně, přirozeně máme tendenci prožívat bolest. A pokud si dovolím tolerovat tuto, tuto bolest, a to může být i pohyb o 50 dolů, co se týče celého portfolia, nebo o 30 dolů, jak jsme zažili v roce 2020, ti, kteří byli zainvestovaní. A pokud neprodám v té chvíli, kdy se trh vyprodává, opět budu trpělivý, tak také mám dost dobrou šanci překonat trh, protože můžu nakoupit. Ve chvíli, kdy jsou akcie levné, případně pokud nemám volný kapitál, můžu minimálně reinvestovat dividendy. A tolerování volatility je něco jiného než tolerování rizika. Jako investoři se snažíme snížit riziko, protože riziko je pravděpodobnost dlouhodobé ztráty kapitálu. Například pokud společnost zkrachuje, tak to je projevení rizika a přicházíme o svůj kapitál. Na druhou stranu, volatilita, to jsou ty každodenní. Změny nebo každou minutu se mění ceny na akciovém trhu. A pokud se to naučíme tolerovat, tak zase se posouváme výše v té pravděpodobnosti, že dlouhodobě překonáme trh. A třetím bodem je vyhledávání investic, které možná nejsou trendy, nejsou v kurzu. Opět příklad z roku 2020, to je takový rok plný zajímavých příkladů, dejme tomu ropa a zemní plyn. Ceny ropy zemního plynu byly velmi nízké, ten sektor byl nenáviděný také, vzhledem k tomu, že veřejnost, možná vlády, preferovaly zelené investice, člověk má z toho dobrý pocit, že investuje do tzv. zelených firm, tedy producenti ropy a zemního plynu nebyli příliš vyhledáváni. A tady zde opět může být celkem vysoká hodnota, pokud si dovolíme do takové společnosti investovat. Vždy je to nějaký poměr té očekávané odměny versus toho rizika, které podstupujeme. To riziko u těch těžařů ropy zemního plynu je pochopitelně cena ropy zemního plynu v budoucnosti. A také pokud je společnost zadlužená, tak dluh. Pokud se podíváme, dejme tomu na ten vývoj v posledních, dejme tomu 30 letech, tak v 90. letech, na konci 90. let, v Americe populární technologické akcie. Poté v roce 2001 se zájem přesunul na rozvojové trhy, možná Čínu, a ty překonali americký trh. V roce 2008 nebo od roku 2009 se zájem opět tak postupně přesunul na západ do Spojených států. A nyní opět možná jsme v situaci, kdy spousta společností zůstaneme u těch Spojených států, má velmi, velmi, vysoké valuace, jsou jednoduše drahé a možná ty následující roky by mohly patřit těm regionům, které jsou nyní přehlížené. Ono za ten poslední, dejme tomu rok, roka půl často platilo, že čím byla daná společnost, dala daná investice šílenější, to znamená, že ta společnost neměla nejen zisky, ale někdy neměla taky žádné příjmy, tak o to víc šla její akcie nahoru. Já věřím, že se to časem srovná a že ta cena akcie bude odpovídat těm fundamentům, tedy tomu skutečnému součtu budoucího cash flow, který ta společnost vygeneruje, tedy věřím tomu, že dříve nebo později se to srovná, což je také východisko, proč má smysl se snažit uh, najít jednotlivé konkrétní společnosti akcie. Proč má smysl se namáhat? Protože věříme, že ta cena akcie bude dříve nebo později odpovídat výkonnosti toho podkladového aktiva, tedy té dané společnosti. Pojďme se tedy podívat dále. Poté, co jsem uvedl několik důvodů, proč má možná dobrý smysl namáhat se investováním, proč může existovat prostor pro to, abychom konzistentně překonávali trh. A ono nejde ani tak o překonávání trhu, ale o dosažení našeho investičního cíle. Samozřejmě, pokud někomu stačí 5% ročně, tak mu stačí udělat míň kroků nebo vynaložit méně energie, méně času v porovnání s někým, kdo chce 10% ročně nebo 15% ročně. A nyní se spolu podívejme na pár vybraných aspektů investování mimo USA a Evropu. Po případě bychom některé body mohli vztáhnout na zahraniční investování obecně. Budu mluvit nejen o rozvojových trzích. Prvním aspektem je dostatečná znalost lokální situace, to je smýšlení managementu. Například v Japonsku nemusí být akcionář na prvním místě a také často není. Smýšlení vlády a obyvatel, daná legislativa, jejich změny, rizika, změny vlády, možná sledování nadcházející volby, zejména v rozvojových zemích diktátoři, prezidenti, to může velmi zahýbat tou situací na daném trhu. Dále volatilita socioekonomického prostředí a samozřejmě situace na daném trhu. Kde společnost působí jako preference spotřebitelů či konkurence. A jako ilustrativní příklad může posloužit Čína, která byla v posledních měsících v médiích známá pro své regulace určitých sektorů, konkrétně například finančního sektoru, telekomunikací nebo vzdělávání. Tedy například čínský podnik vyrábějící skleničky možná sebou bude mít spojené nižší riziko regulace než finančně technologická společnost která je v odvětví, které je pro čínskou vládu důležité, tedy sledované a regulované. Dále v Číně máme rozdíl mezi státem vlastněnými společnostmi, takzvanými SOE, SOE a privátními podniky. V případě státem vlastněných společností, tedy SOE, je důležité mít na paměti, že mohou být využívány k naplňování politických cílů čínské vlády, Skrze například investice, které nemusí být finančně velmi profitabilní. Zde opět záleží na dané státem vlastněné společnosti a na úřadu, pod který spadá a který ji řídí. Některé totiž mohou být víceméně v pohodě. Určitě je tedy dobré prověřit si, kdo společnost vlastní, a zkusit najít historii různých rozhodnutí ohledně dané společnosti, pokud nás investice do této společnosti zajímá. Samozřejmě, vždy se můžeme dané společnosti, sektoru či regionu zcela vyhnout a na tom není nic špatného. V případě Číny přichází ke zvážení rizik také struktura VIE nebo VIE, Variable Interest Entity, která také přináší svá rizika. Každá situace je unikátní. Může toho být nakonec opravdu hodně ke zjišťování. Zároveň Benjamin Graham, učitel Vonena Buffetta, prohlásil, Nemusíte znát váhu člověka, abyste zjistili, jestli je obézní. To znamená, že pokud se budu dívat na akci s očekávanou návratností 30 ročně podle fundamentu, tedy to znamená, že se celá firma prodává, dejme tomu, za 1 miliardu dolarů, 1 miliarda dolarů je tržní kapitalizace, přičemž ročně vyprodukuje 300 milionů dolarů zisku, tak mi možná bude stačit ověřit si základní věci a nemusím studovat každou transakci v minulosti abych investoval s dostatečně příznivým poměrem odměny a rizika opět záleží na mé požadované návratnosti a také je velmi na zvážení diverzifikace patrně nechci mít všechny své investice všechen svůj kapitál v Číně nebo všechen svůj kapitál v Brazílii nebo v Kolumbii nebo v Mexiku dává smysl zamyslet se na diverzifikaci, možná budu mít pár investic v Ázii, možná budu mít jednu, dvě investice v Jižní Americe, možná budu mít jednu investici v Rusku, v Kanadě, v Austrálii, samozřejmě Spojené státy, Evropa. A tak toto můžu namíchat, abych neohrozil příliš velkou část svého portfolia. A pokud se bavíme o té minimální požadované návratnosti, tak já pro své portfolio, pro své investice požadují aspoň 15 ročně. Což prakticky u čínských či azijských společností nebo dalších regionů, které sebou mají například legislativní rizika, jsou tam obecně větší, větší rizika spojená s tím trhem než třeba ve Spojených státech nebo v západní Evropě. Tak to bývá, že požadují aspoň 20 až 30 ročně opět dle té konkrétní situace, tak aby, aby, ten poměr odměny a rizika byl pro mě výhodný. Dalším aspektem zahraničního investování je kurzové riziko. To je něco, o čem se velmi často mluví, pokud se hovoří, diskutuje o zahraničním investování. Tedy pohyby české koruny nebo v případě Slováku, zdravím všechny Slováky, je to euro, a jak se tyto měny pohybují oproti těm měnám, ve kterých se obchoduje daná akcie? Nebo lépe řečeno, ve kterém vytváří zisky ta daná společnost, kterou vlastníme? Pokud se podíváme na hodnotové mezinárodní investory s dlouhodobou orientací, tak zajištění proti měnovému riziku obvykle nepoužívají. Investice je totiž o růstu na ceně o 100 či více procent během pár let či několika let. Jinými slovy, investice musí být dostatečně výhodná, aby pokryla změny v kurzech, pokud se pohnou nepříznivě. Navíc kurz se může pohnout i příznivým směrem. Nemá smysl investovat do akcie s očekávanou návratností 7 ročně, kdy požadují 6 ročně a příjmy této společnosti jsou v lokální měně, která dlouhodobě oslabuje proti české koruně. Například pokud jde o brazilský reál, protože Existuje významné riziko nenaplnění mého investičního cíle. A já jsem již zmínil uvážení povahy příjmu či zisku dané společnosti. Pokud máme například lokální konzultantskou společnost či personální agenturu, která dodává služby lokálním obyvatelům, místním firmám, tedy dejme tomu brazilským společnostem, abychom zůstali v Brazílii, Příjmy i výdaje patrně budou v brazilském reálu. Tedy český nebo slovenský investor se vystavuje kurzovému riziku. Tedy potřebuji adekvátně velkou slevu na této investici, abych pokryl také kurzové riziko, či spíše realitu dlouhodobého oslabování reálu. Pokud ovšem máme například brazilského výrobce a exportéra cukru, tak ten čelí globálním cenám cukru, které jsou v amerických dolarech, přičemž jeho náklady budou směsí lokální měny a amerických dolarů, kde například nějaké specializované stroje nakupuje na globálním trhu za dolary. Ale mzdy jsou typicky v lokální měně. Pokud poté bude americký dolar posilovat, tak zisky tohoto producenta budou růst a tato investice je do velké míry ochráněna před kurzovým rizikem spojeným s měnami rozvojových ekonomik. Tedy opět bychom měli umět rozlišovat podle dané situace. Třetím aspektem, který jsem pro dnešní diskuzi vybral, je důležitá otázka, jak budu jako investor odměněný. Protože například v Ázii můžeme najít akcie, kde polovina tržní kapitalizace je hotovost na účtu, společnost je bez dluhu, cena akcie dejme tomu 3 dolary a čistý majetek činí 9 dolarů na akci. Toto by například ve Spojených státech většinou velmi dlouho nevydrželo, Akcie by brzy zhodnotila, nicméně v rozvojových zemích zjistíme, že mnoho takových akcí je levných dlouhodobě. Tyto společnosti často nevyplácí příliš vysoké dividendy, majoritním vlastníkem může být nějaká rodina, která nechce uvolnit vysokou sumu na účtu či odprodat aktiva a takto odemknout hodnotu. A tedy drobný investor má limitované vyhlídky z profitování z takové investice. Tak to může čekat na katalyzátor, který nepřichází. Na druhou stranu, například firma vyplácející 8% dividendu, která přitom roste, pak bude bezpečnější, protože je jasnější, jak se investor dostane ke zhodnocení svého vloženého kapitálu. Ale jde to i bez dividend. Někdy je důležité nastudovat si dřívější rozhodování společnosti a smýšlení současného managementu, například z konferenčních hovorů společnosti či z jejich reportů. Podívejme se nyní spolu na konkrétní příklad. Delphi Limited, indonéský lídr ve výrobě a distribuci čokolády. Řekneme si, proč je tento podnik zajímavý, jak bychom ho mohli ohodnotit, abychom zjistili, zda může být dobrou investicí a v neposlední řadě nahlédneme také na rizika. Jinak, akcie Delphi se obchodují v Singapuru, takže nemusí být příliš těžké tuto akci obchodovat, stačí nějaký mezinárodní broker. 53 společnosti vlastní tři bratři, což může být výhodné i nevýhodné. Záleží na jejich orientaci a rozhodnutích. Našel jsem na internetu, že tito bratři mají celkem dobrou reputaci, jsou známí pro své férové jednání, s dobrou exekucí biznisu, rozhodně se vyhnuli skandálům. Pokud opravdu chceme a jsme odhodláni tomu věnovat energii i čas, na internetu můžeme najít spoustu přínosných informací o daných společnostech. Na internetu můžeme také nalézt mnoho investičních myšlenek, které stojí za to proskoumat, pokud si dáme ten čas a tu péči. A zpátky k Delphi. Delphi je lídrem na trhu v Indonésii se zhruba 45% tržním podílem a zhruba 60 letou historii svých nejstarších značek. Druhým největším podnikem na daném trhu je Majora, s 25% tržním podílem. Indonésie má přibližně 280 milionů obyvatel a Delphi má rozvinutou distribuční síť ústící do zhruba 400 tisíc prodejních míst, a to navíc v zemi, kde je problém distribuovat produkty vyžadující chlazení. Delphi distribuje také zahraniční značky čokolády a vlastní azijskou licenci pro značku Van Houten, a to možná znáte z České republiky. Delphi je aktivní také v přilehlých regionech, například na Filipinách či v Malajzi. Indonésie představuje zhruba 70 příjmů společnosti. Delphi reportuje svá čísla v amerických dolarech. Oslabení indonéské rupie vůči americkému dolaru má negativní vliv na výsledky společnosti, protože produkty společnosti jsou prodávané v indonéské rupii a některé náklady jsou v amerických dolarech, hlavní materiální vstupy, například kakaové boby, oříšky, cukr. Jejich rostoucí ceny jsou jedním z hlavních rizik. Část nákladů je v indonéské rupy, typil bych si, že možná mléko a pak samozřejmě mzdy. Nejhorší je tedy situace, kdy indonéská rupie oslabuje a HDP Indonésie roste méně, než bylo očekáváno. Obvykle HDP Indonésie to jsou nějaká 4-5 ročně, protože Oba tyto jevy snižují růst tržeb společnosti v amerických dolarech. To je to, co, co nás zajímá jako mezinárodní investory. No, mohli bychom říct v českých korunách. Mladá, rostoucí a bohatnoucí indonéská a filipínská populace jsou pozitivními trendy pro Delphi. A za 10 let by mělo jít to výrazně lepší biznis než dnes. Osobní disponibilní příjem v Indonésii za normálních podmínek roste o zhruba 7% ročně. Delphi má vlastní značky, Silver Queen, Ceres, Top či Delphi. Čokoláda, kterou Delphi produkuje, používá místo kakaového másla palmový olej a její vlastnost je, že není tak sladká jako ty čokolády, na které jsme zvyklí. A také má vyšší botání, což je důležité vzhledem k místnímu počasí. Tato čokoláda je levná, což oslovuje místní obyvatele. Pro mnohé z nich je čokoláda stále spíše prémiová záležitost. Si musíme představit, že HDP na obyvatele v Indonésii je méně než poloviční porovnání s Čínou. Největší konkurenční výhodou Delphi, kromě rozsáhlé distribuční sítě a vlivu na obchodníky, tedy umístění produktu v prodejně, je podíl v mysli spotřebitelů. Indonézané si asociují s čokoládou právě značky Silver Queen, Ceres, Tops, Delphi. A pro zahraniční značky je těžké se na tomto trhu výrazně prosadit. Například Ferrero či Mondelez který stojí za značkami Milka nebo Toblerone, tím mají každý pouze zhruba 8 až 9 trhu. Tak, toto je tedy základ. Vždy musím dospět do bodu, kdy si myslím, že rozumím, co daná společnost dělá, jak vypadá trh, kde působí a co jsou hlavní rizika a příležitosti. Mnoho společností tak to nedokáží rozebrat, protože jsou mimo můj okruh kompetencí. Ale pořád je hodně těch, které si představit dokážu. A možná Producent čokolády je jedním z nich. Podívejme se nyní na finance. Tržby od roku 2017 do roku 2019 rostly o zhruba 10 ročně, což může odrážet strategické změny v podniku, které spočívaly v příchodu zkušených pracovníků z mezinárodních velkých značek do společnosti. Nicméně v roce 2017 firma zaznamenala pokles, který tento nárůst je z nízkého základu. Takže bych se nenechal unést představou, že tržby budou nutně růst o 10 ročně i v budoucnosti. Hrubá marže je celkem stabilních 30 to je tedy průměrná hrubá marže. U vlastních značek je to historicky 35 až 40 Dejme tomu, to je srovnatelné nebo trochu nižší než globální konkurence. A u agency značek, který těch zahraničních značek, které Delphi distribuje, je ta hrubá marže asi 25%. To jsou ty značky jako Toblerone nebo Ferrero. V roce 2019 Delphi vykázalo čistý zisk 28 milionů dolarů. Používám rok 2019, protože rok 2020 byl vzhledem k pandemii velmi nestandardní. Prakticky mě u takových společností většinou zajímá zisk či cash flow, v normálním či průměrném roce. Provozní cashflow před změnami v pracovním kapitálu bylo 60 milionů dolarů v roce 2020 44, ale od toho musíme odečíst úroky, daň a udržovací kapitálové výdaje. A pokud to uděláme tady to cvičení, celkově výsledek v normálním roce vychází 32 milionů dolarů ročního volného cashflow. Je to samozřejmě odhad, není to přesný výpočet, protože je to také cvičení o tom přemýšlet, jak daná společnost funguje a co je jednorázová položka, co je dlouhodobá položka. Zda některá položka byla krátkodobě vyšší nebo krátkodobě nižší. Tedy jde o takový, dejme tomu, volný, kvalifikovaný odhad. Zisk jsem řekl, že byl 28, volné cash flow jsem napočítal na 32, tedy budu někde kolem 30-32 milionů dolarů ročně v normálním roce. Podívejme se, jak by šla tato společnost ohodnotit. A pokud tedy předpokládám, že v průměru získám aspoň 32 milionů dolarů ročně jako volné cash flow a tržní kapitalizace je 360 milionů dolarů, tak aktuální návratnost je 9% ročně, nebo je to návratnost v tom průměrném běžném roce. Pokud k tomu přičtu nějaký růst, dejme tomu podle růstu HDP, můžu být na. 13, možná 15 ročně. Toto je absolutní valuace založená na fundamentech. Tak to obvykle oceňují společnosti. Nejtěžší je samozřejmě nějak odhadnout budoucí cash flow či zisky společnosti. Alternativním pohledem by byla relativní valuace. Pokud se podíváme na konkurenci, západní či japonské firmy působící v čokoládovém či cukrovinkovém biznesu se obvykle prodávají za takový 18 až 30 násobek PE poměru. A očekávaný růst tržeb je u nich 2 až 4 ročně. Tomuto dokonce odpovídají podobné společnosti v Indonésii. Například zmíněný konkurent Majora se prodává za 25 násobek zisku. U Delphi to bylo v té době, kdy jsem tuto analýzu prováděl, ten PE poměr byl 21. Případně pokud si vezmeme normalizované PE, tedy PE poměr aktuální cena versus zisk v normálním roce, tak je pouze 13. Pohledem na sektor je tedy společnost podhodnocená a existuje zde prostor pro růst ceny akcie, dejme tomu 30 až 60 a relativní valuace nebývá můj oblíbený pohled, protože pokud je celý sektor předražený, relativní valuace mi příliš nepomůže. A také žádné dva podniky nejsou stejné, tedy takové srovnání je nutně nedokonalé. Třetí relevantní pohled si pokládá následující otázku. Kolik by mohl být ochotný zaplatit strategický investor? Tedy například nějaký globální producent čokolády, jako Nestlé, Ferrero nebo Mondelez. Máme tu podnik s kvalitními značkami, s velkým tržním podílem v rostoucím regionu, s velkou populací. Jen replikovat to, co Delphi má, by patrně vyžadovalo investice vysoce přesahující 360 milionů dolarů. Strategický investor by pravděpodobně byl ochotný zaplatit dvojnásobek či trojnásobek, to je takový velmi hrubý odhad. Jak jsem zmínil v úvodu, majoritní vlastník v podobě tří bratrů nemusí chtít prodat a tedy tato možnost nemusí být nakonec na stole. Celkově jsem měl z Delphi relativně pozitivní dojem. Neinvestoval jsem, protože jsem postrádal dostatečně vysokou rentabilitu či dostatečně vysokou návratnost na investovaný kapitál v porovnání s riziky souvisejícími s Indonézií. Na druhou stranu jde o společnost s dlouhodobou konkurenční výhodou vzhledem k tržním podílu, vzhledem ke značkám, kde je podle mě celkem limitovaná možnost dlouhodobé ztráty investovaného kapitálu, pokud nakoupíme dostatečně levně. Což snad ještě v době přípravy této prezentace. Platilo a patrně to platí i dnes. Investování mimo USA a Evropu může také znamenat, že si vyberu nějaký rozvinutý trh, například Kanadu nebo Austrálii. Tak podíváme se konkrétně do Austrálie. A společnost, do které jsem v březnu 2021 investoval, se jmenuje Senex Energy. Jde spíše o menší společnost, tedy opět přehlíženou společnost a Senex má jednoduchý biznis těžba zemního plynu. Tedy je to opět něco, o čem jsem schopen nějakým způsobem přemýšlet, nějak, nějak, zhruba vyhodnotit. Samozřejmě musím dodat, žádná část této prezentace není investičním doporučením. A podniky těžící nějaké suroviny bývají obvykle relativně jednoduché na analýzu, protože prakticky známe jejich náklady, známe rezervy nebo zásoby dané suroviny v zemi, známe tempo těžby a tak dále. Vše lze dát do tabulky a podle ceny dané komodity můžeme spočítat budoucí zisky. Problémem či výzvou bývá budoucí cena dané komodity, protože ty mají tendenci velmi kolísat, což některé těžaře může přivést nejen k pohádkovým ziskům, ale také k bankrotu. Prakticky je toto cvičení komplikovanější, nicméně toto jsou základní obrysy. Já se investování věnuji na plný uvaze, který často trávím několik dní či týdnů detailní analýzou dané společnosti. Senex se na přelomu roku 2020 a 2021 zbavil posledního dluhu a čekal ho prakticky pět let růstu. Zde na snímku můžeme vidět grafiku, která zobrazuje záměr managementu během 4 až 5 let ze tří násobit objem produkce. Na mě už jen byl úkol napočítat hodnotu podniku v případě zdařilé expanze. Tento růst byl podle mě s malým rizikem, což bylo dáno také povahou aktiv. Tedy tomuto scénáři jsem přikládal velkou váhu. Plyn v zemi byl šlo jen zjednodušeně řečeno o toho dostat ven. Tak jsem tedy napočítal hodnotu Senex Energy podle sumy diskontovaných budoucích cashflow. Zde to můžeme vidět v tabulce. Management společnosti poskytl dostatečné informace k tomu, aby to šlo napočítat. K tomu jsem dodal určitý odhad budoucí ceny zemního plynu, dle historických cen a situace v Austrálii, kde se vytváří nedostatek zemního plynu, tedy pozitivní trend pro producenty. A vyšla mi hodnota podniku 670 milionů australských dolarů. Při diskontní míře 15 což je má požadovaná návratnost, což mi při ceně akcie 2,8 australského dolaru dávalo očekávanou návratnost 19 ročně. Rizika byla relativně nízká, protože operace společnosti nebyly složité. Vždy se může vyskytnout nějaký provozní problém, ale to bývají spíše spoždění, než že by šlo o nějaké zásadní narušení společnosti. A šlo o Austrálii, tedy dobrou jurisdikci. Rozminutý trh. Koupil jsem tedy akcie, protože jsem očekával aspoň 15% ročně v horizontu, dejme tomu, 5 let. Taková, dejme tomu, průměrná běžná investice. Nebylo to ani nějak extra zrušující, ani to nevypadalo špatně. Každý kvartál jsem společnost sledoval, jak to běžně dělám, češlo podle plánu a ceny zemního plynu mírně rostly, což také není na škodu. V říjnu společnost oznámila, že se o ní zajímá POSCO International, což je velký konglomerát působící ve výrobě ocely, ale i dalších sektorech. POSCO nakonec nabídlo cenu 4,6 australského dolaru, s čímž vedení Senexu souhlasilo a po započítání také dvou dividend má návratnost bude něco kolem 65% za méně než rok, protože k prodeji celé společnosti nakonec pravděpodobně dojde. Tak toto aspoň aktuálně vypadá. Pokud k tomu nedojde, rád si společnost podržím. Senex je dobrý názorný příklad, přestože to zdaleka nebyla má nejziskovější investice. Jde o jednoduchou společnost, jejíž hodnota lze celkem dobře spočítat, působí v kvalitní jurisdikci, což snižuje rizika a v té době investice se prodávala za velmi zajímavou cenu, protože byla přehlížená také vzhledem ke své velikosti. Zde je vidět, že investování do menších společností sebou také může nést výhodu v tom, že je může koupit nějaká velká globální společnost, obvykle s velmi pěknou prémií, kdy minoritní akcionáři hezky vydělají. Těžko někdo koupí celý Microsoft, Teslu, Disney nebo Verizon. Toto tedy bylo mých pár myšlenek týkajících se investování mimo Spojené státy a Evropu tím, jak poslední roky byly v kurzu zejména Spojené státy, tak mělo a má stále podle mě smysl dívat se jinam. Protože, jak říká Charlie Munger, kolega Vorena Buffetta, je dobré chytat ryby tam, kde ryby jsou. Případně je jich dost, abychom měli dobrou šanci. Vlastním také akcie v Americe, v USA, vlastním akcie v Evropě, ale v tuto chvíli je jich možná relativně málo, než bych si dokázal dlouhodobě představit. Pro mě osobně nejde ani tak o to, jaký je to region, ale o to, zda jde o společnost, jejíž operacím rozumím, společnost, která má konkurenční výhodu a tedy má hodnotu, která výrazně přesahuje aktuální tržní kapitalizaci. To pět porovnávám cenu akcie versus ten očekávaný zisk nebo volné cash flow na akci. Takto jsem historicky úspěšně investoval například v Brazílii, Kolumbii, v Rusku, také v Číně nebo Hongkongu. Pokud vás tento přístup zaujal, je tu můj YouTube kanál Rozumný investor, kde se díváme jak na investiční principy, tak na konkrétní akcie, tak nějak to dáváme dohromady atraktivní formou. Pro ty, kteří chtějí ještě více, je tu portál Rozumného investora, což je platforma, kde sdílím vše, co dělám, tedy členové získají přístup ke všem mým analýzám, aktualizacím, k mým portfolím. Prakticky vše v reálném čase. Součástí portálu jsou také výuková videa týkající se oceňování společnosti, protože to je ústřední téma inteligentního investování. A já vám tímto moc krát děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne.